Jestli by vám mohl říct, co mu udělalo velkou radost. Chcete to slyšet? Jo. Tak poslouchejte. Hugo vám to řekne sám. No, ahoj děti. Já jsem včera večer, když už šli naši vnoučci spát, tak jsem již pozdravil a říct jim jako dobrou noc. A představte si, že jeden z nich měl takové maličké zvířátko, jako čerstvě narozeného dinosaura, nebo co to tam je? Dráček. No a dráček, no teda dobře. A on mi říkal, že ten dráček se jmenuje nejlepší přítel. Já! No, taky jsem se divil, jakože dráček a nejlepší přítel, že jo? No a co tě tak potěšilo na tom, že tam byl dráček nejlepší přítel? No právě, že když jsem si tam s ním sedl, tak ten kluk řekl, že jsem taky jeho přítel. A to mi ještě nikdo neřekl, že jsem něčí přítel. To mi udělalo takovou radost. Děkuju. No, tak když teda mluvíš o tom příteli, to bylo u tebe moc hezké a milé, určitě to toho kluka potěšilo. Tak, víš, kdo je největším přítelem tady těch dětí? No, já si myslím, že vím. A kdo? No, to je přece táta a máma, že jo? No, přítele potřebuje každý člověk, protože přítel je člověk, děti, víte, kdo to je přítel? Ze si jeho kamarád. Takový kamarád. A co dělá kamarád? Pomáhá si. No paráda, pomáhají si, že jsou spolu, hrají si spolu, dovádějí spolu, baští spolu, dělají spolu dobré věci. Nebo vyrábějí. Něco vyrábějí, prostě kamarádi. A když kamarádi trošičku zestárnou, tak se z nich stanou přátelé. Maminka má takovou nějakou přítelkyni, tatínek má nějakého přítele, každý potřebuje přítele. Je, teď jsem si vzpomněl, Hugo, ty jsi mi to nepřipomněl, to, co jsem ti říkal doma. Víš, co jsi měl připomenout? Jo, jo, já už vím. Teďka, že vám bude vyprávět příběh o parádním taťkovi. No, no paráde. V jednom příběhu si představte, že byl domeček. A ten domeček začal hořet. Rodiče nebyli doma a mysleli si, že jejich holčička je na návštěvě u kamarádky. A když přiběhli domů a viděli, že dům hoří, tak říkali hasičům, hasiči, pomozte, zachraňte, to je náš domeček, my tam bydlíme. A mysleli si, že ten domeček je prázdný. No právě, a on nebyl. Najednou přiběhla kamarádka, sousedka, říká, Eli je tam Eli, jako Elenka nějaká, je tam, protože ona není u tebe, tady se říče, ne, ona už šla domů. A víte, co udělal tatínek? Ten dům už hořel a on se rozběhl do toho domu, že tu svoji Elenku zachrání. Víte, co udělali hasiči? Nedovolili mu to. Dva ho museli chytit a hodit ho na zem, aby tam nešel, protože neměl hasičský oblek a on by tam uhořel. A místo toho tatínka tam do toho hořícího domu šli dva hasiči. Na jednoho spadl trám, tak ho museli vytáhnout ven a ten druhý hasič po zemi lezl a volá, Elenko, Elenko, kde jsi? Až ji našel v dětském pokoji, jak leží na zemi. Rychle na ní hodil svůj plášť nehořlavý, aby ji přikryl, dal ji na tvář dýchací přístroj, aby měla kyslík a sám vysekal díru do podlahy a vtáhl ji pod ten dům a tam pod tím domem se ji snažil dostat k takovému okénku, aby ji zachránil. Nakonec se to
vykopl takovou síťku z toho sklepního okénka, vystrčil tu Elenku ven a tam ji někdo uviděl, vytáhli ji, zachránili, pak vytáhli toho hasiče, ale ten hasič měl popálené ruce. Chránil tu Elenku a sám si popálil ruce a musel k doktorovi. No, a co se mu stalo teď? No? No, ty ruce mu museli ošetřit a nemohl chodit nějakou dobu do práce, musel být doma, musel si odpočinout. Ale vyléčil se a bylo to v pořádku, ale to hlavní. Ta holčička byla zachráněná. Víš, jakou radost měli rodiče? No, to muselo být poráda, že děti tě museli dělat se mají holčičku zpátky. A přesně takhle je to v našem životě. Máte tatínka, maminku, sourozence, kamarády, možná babičku a dědečka. A ti se o vás starají a dělají všechno, co potřebujete, ale něco v životě nezvládnou. A na to je potřeba nejlepšího přítele. Víte, kdo je nejlepší přítel pro člověka a není to pejsek z Trejnolaďo? Víte, který je to? Kdo to je? Nejlepší přítel je Pán Ježíš. Protože on se za nás obětoval, to, co nemohou dělat tatínek a maminka, to za nás dělá Pán Ježíš. A vy se o tom budete ještě učit, všechno se to dozvíte a pochopíte, jak moc vás má Pán Ježíš rád. Přesně jako zpívali teď před chvilkou v písničkách, že můžeme vyprávět lidem o tom, jak nás má Pán Ježíš rád. No a tejnice bylo, tejnka byla pohodlí tatínku, úplně v pohodě byla. Tak jo, děti, děkuju za vaši pozornost, ještě se Hugo rozloučí. Ahoj, kamarádi, já vás mám taky rád. Čau, čau. A vy se můžete vrátit a můžete něco hezkého třeba namalovat. A teď ještě budeme poslouchat písničku.